Ahoj kreativci, já jsem Milenka a vítám vás u svého dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme 12 uměleckých typů triků neboli art hacků, kterými si zjednodušíte malbu a ušetříte jí nějaké peníze. Pokud jste nový na mém kanále, tak určitě nezapomeňte dát odběr a zapnout zvoneček, abyste byli upozorněni na každé další nové video. Dostat se do malování je někdy opravdu těžké a proto tady mám pro vás 12 typů, které vám to aspoň trošičku zjednoduší. Tip číslo 1. Pokud jste tak trošku lenivější, stejně jako já, a víte, že se vám nechce čistit paleta, tak si stačí vzít potravinářskou folii nebo pečící papír, obalit do toho tu paletu, po skončení to sundáte a vyhodíte. Tip číslo 2. Pokud se při malování vždycky až nepřirozeně hodně zaprasíte, stejně jako já mám teda s tím hodně velký problém, tak si pořiďte chirurgické rukavice, které vám ochrání ruce před tím, abyste se zbytečně špinili. Jenom jedna věc, je důležité zvolit správnou velikost rukavice, ani velkou, ani malou, aby vám správně padla na ruku, jinak vás bude tak trošku škrtit na té ruce, nebo vám bude plandat a bude se vám špatně malovat. Tip číslo 3. Pokud máte problém smýt olové barvy z těla, ano, někdy jsme se poškrábali, měli jsme barvu třeba až na zádech nebo ve vlasech, tak vám na to doporučím buď to tuhé mýdlo, anebo dětské ubrousky vlhčené. Můj tip číslo 4 je low cost paleta. Potřebujete na to jenom sklo z rámečku, nějaký karton vzadu, lepící pásku a paleta je na světě. Tip číslo 5. Místo papírových ubrousků, které jsou extrémně drahé, zkuste používat kus látky například ze starého trička. Tip číslo 6, který vám ušetří opravdu hodně peněz. Pokud jste student nebo se teprve učíte malovat a nemáte přebytečné finance, tak je důležité vyškrtnout tu nejdražší položku, která jde vyškrtnout, a to je plátno. Plátno napínané na dřevěném rámu je hodně drahé a proto to můžete nahradit tím, že si koupíte buď to papíry v bloku, nebo plátna v bloku, anebo sololit. Sololit stačí našepsovat, můžete rovnou na to malovat, anebo plátno a papír můžete vzít, přilepit na desku papírovou páskou kolem dokola a můžete taky začít. Tip číslo 7. Když už jsou papírové pásky, tak si můžete koupit buď to dražší papírovou pásku, tahle ta stojí kolem 80-90 korun a je tuším z Dumbarev, nevím, jestli má ještě někde jinde. A nebo můžete použít klasicky normální levnou papírovou pásku. Vzít si takhle kousek, aby vám nestrhávala papír, tak ji přilepit trošku na oblečení, nalepí se vám tam vlastně tak trochu z toho ty chlupy, přilepíte to na papír a páska lepí dostatečně, aby vám tam nepustila barvu, ale taky nelepí tak moc, aby vám strhávala papír. Tip číslo 8 je, sledujte ostatní umělce, učte se od nich, ptejte se na rady a myslím si, že vám vždycky nějak poradí. Můj tip číslo 9 je k míchání barev. Tady tohle to je něco, s čím mám i já sama problém a je to takový zlozvyk míchat barvy štětcem. Pokud se potřebujete namíchat jenom na jeden tak štětcem, tak je to něco jiného. Ale pokud mícháte větší množství barev, tak je vždycky lepší si vzít špachtli. Třeba nějakou takovou. Pokud mícháte štětcem, tak se vám může stát, že nepromíchaná barva, nepromíchané pigmenty se vám dostanou do té horní části štětin. A potom, když tím stejným štětcem jdete malovat na plátno, tak se vám vlastně ta barva, která je v těch horních štětinkách, může do toho zanést a udělat vám takové nepříjemné čmouhy. Můj tip číslo 10 je, používejte reference. Reference jsou důležité k pochopení tvarů a stínů a pokud chcete například nakreslit, namalovat něco realistického a nevíte, jak ta daná věc přesně vypadá, tak vám reference může pomoct s umístěním detailů. Protože mozek si někdy myslí, že tam ty určité detaily jsou nebo jak jsou, ale ve skutečnosti si to mozek myslí špatně. Můj tip číslo 11 je tip, který souvisí s tipem číslo 8. Místo toho, abyste se zhazovali a říkali si, že nejste dostatečně dobří, anebo že nemalujete jako tamten nebo tenhle ten a obdivujete ty lidi, tak si vemte a malujte například studie jejich prací. Vemte si nějaký jejich obraz, snažte se pochopit, proč tam přišla zrovna tahle ta barva, proč takhle udělal zrovna tenhle ten kontrast a zkuste se trošku přijít na jejich techniku a snažte se od nich něco naučit. Můj tip číslo 12 je takový tip, který říkám asi úplně všude, ale to je malujte co nejčastěji. Člověk se ještě nikdy nic nenaučil tím, že koukal na videa, ale nikdy nic nenamaloval. Znám hodně lidí, kteří si myslí, že když budou koukat na videa po barosek, malé své krásné krajinky, ale nikdy nic nenamalujou, že se to naučí jenom od pohledu, potom přijdou a i když předtím nikdy nedrželi štětec v ruce. Klidně se koukejte na tutoriály, ale snažte se při tom tutoriálu i něco tvořit. Ale zase se to nesnažte tvořit úplně přesně podle toho daného člověka, ale snažte se přemýšlet nad tím, proč se to tvoří zrovna tak, jak se to tvoří. Musíte to naučit svůj mozek a jakmile se ten mozek naučí, tak už vám to vlastně půjde i bez toho a budete jenom lepší a lepší.
A já vám teda moc krát děkuji za dnešní video. Doufám, že vám dnešní video aspoň něčím pomohlo, že vám bylo nějak nápomocné. Pokud máte nějaký hack, který jsem tady neřekla, ale vy ho používáte a myslíte si, že by mohlo pomoct ostatním, tak ho určitě napište do komentáře. Budu jinak strašně moc ráda za všechny lajky, komentáře, odběry, pokud tady nemáte odběr. A samozřejmě můžete začít sledovat na mém Instagramu. Jinak můžete sledovat i moje live streamy na Twitchi, kde maluju a povídám se vlastně takhle s lidma a můžete se kdykoliv zeptat na to, proč nějaký obraz maluju tak a tak a třeba i na ty rady. Takže vám moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně a my se uvidíme zase za týden. Ahoj!